Vítám vás v mém kurzu o kontingenčních tabulkách. Vytvoření základní kontingenční tabulky není žádná věda. Než se do toho společně pustíme, podívejme se, s jakými daty budeme pracovat. Cvičný soubor ke stažení najdete pod videem. Máme před sebou fiktivní tabulku služebních cest. Jedná se o sloupcovou tabulku, která má nadepsané všechny sloupce. Právě taková je potřeba pro vytvoření souhrnné tabulky, které říkáme kontingenční či anglicky pivotní. V našem kurzu budeme používat i označení kontingenčky. Nutné podmínky pro vytvoření kontingenční tabulky jsou následující. Za prvé, musí se jednat o tabulku sloupcovou, se všemi vyplněnými nadpisy sloupců. Za druhé, v tabulce nesmíte mít sloučené buňky. A za třetí, v tabulce nesmí být nástroj, kterému říkáme souhrn, a pokud by vás zajímal, podívejte se na kurz pro středně pokročilé či kurz s názvem Velké tabulky. Takováto tabulka je jako zdroj v pořádku, ale ještě lepší variantou je převést ji do tzv. Chytré tabulky, která si při přidávání řádků či sloupců sama zvětšuje oblast, která tak dynamicky přechází i do kontingenční tabulky a není nutné ji přeoznačovat. Chytrou tabulku z ní uděláme přes kartu Vložení a volbou Tabulka. Další možností je jako zdroj pro kontingenčku použít celé sloupce, tak se také vyhneme nutnosti přeoznačovat tabulku při přidávání nových řádků, ale budou se nám v kontingenčce ukazovat hodnoty takzvaně prázdné, tedy právě ony z dosud nevyplněných řádků, a museli bychom si je odfiltrovat či s tím žít. Pokud jsme tedy rozhodli, jaký zdroj použijeme pro naší kontingenčku, pojďme si ji vytvořit v další lekci.